Dobrý večer. Za 9 horami, 9 řekami, 9 lesy bylo jedno království, které nebylo ani velké, ani malé, a všichni lidé v něm žili spokojeně a šťastně. Tak tu jsem ještě neslyšel. Tak povídejte. V tom království vládl král, který byl velice starý. To on bude mít 3 syny. A ten král měl 3 syny. Teď jsem to říkal. Jednoho dne je povolal k sobě a rozkázal jim, aby mu našli člověka, který je opravdu moudrý. Nejmladší z nich, Jaromír, se vydal na cestu ihned. Jezdil v tom království od města k městu a hledal moudrého člověka. Ale lidé v tom království nebyli ani hloupí, ani chytří, ani zlí, ani hodní.